Tak jo, je to tady, stalo se něco neuvěřitelného a to samozřejmě není nic jiného, než že mi konečně od YouTube dorazil button, teda pravděpodobně, nevím co v tom balíčku je, ale nic jiného od YouTube úplně asi si myslím, že mi nemohlo přijít, kromě nějakých papírů a nebo právě toho buttonu, no a jelikož už jsem viděl pár unboxingů YouTube buttonu, tak si myslím, že to je určitě ten YouTube button, no dobře, přišel mi už trošičku dřív, ale přes prázdniny jsem hodně streamoval, nemohl jsem se k tomu dokopat a dneska si konečně ten YouTube button rozbalíme, podíváme se na něj, no a jsem zvědavý, jestli dorazil úplně celý v pořádku. Každopádně, než se do toho pustíme, tak obrovský poděkování vám všem, že už jste tady se mnou tolik let, sledujete, podporujete, lajkujete, sdílíte, i když jsou doby, kdy to třeba není tady u mě na YouTube úplně růžový, jako třeba teď, protože hodně streamu na Kiku a nejsou tolik videa, nejsou ty videa tolik sledovaný, Fortnite teďkon trošku umřel, takže samozřejmě tím, že můj main content na hlavní kanál je právě Fortnite, tak i umírá trošku ten kanál, ale jsem hrozně moc rád, že i tak, když vydám nějaký videjko, tak se na něj prostě 1000 až 5000 lidí podívá, což je neuvěřitelný, kdybyste naskládali ty lidi vedle sebe, tak prostě to je neskutečný 5000 lidí, že se na to mrkne, plus samozřejmě 100 000 odběratelů na YouTube nemá jen tak někdo, no a mě to teda trvalo extrémně dlouho, asi nejdýl ze všech tvůrců, který tvoří tolik kontentu, co já, ale dokázali jsme to a já vám za to všem hrozně moc děkuju. Stejně tak děkuju všem, kteří chodíte na Kick na moje streamy, protože tam teď streamu každý jeden den několik hodin, teďkom přes prázdniny to bylo třeba přes 200 hodin měsíčně čistýho času streamu, takže za to velký díky a hlavně obrovský díky vám všem, kteří jste tady nechali ten odběr, ten zvoneček a sledujete mě i na ostatních sociálních sítích. Konec kecání, jdem se podívat na ten balíček. Přišlo to v takovým černým balíčku, který jsem si tady připravil. Trošku jsem zamazal tady nějaký údaje, každopádně takováhle YouTube krabička to je. Z druhé strany vůbec nic. No a musím teda říct, že asi se k ní úplně nechovali v rukavičkách, protože ty rohy jsou docela dost omlácený. Je to takový. No a jako doufám, že ten YouTube button bude v pořádku, protože po takové době nevím, jak bych to úplně reklamoval, ale když tak jim prostě pošlu tady to videjko, když to nebude v pohodě. Protože jsem viděl třeba i unboxingy borců, který to otevřeli a měl ho rozflákaný. Doufám, že to nebude můj případ. Jsem z toho takový dojatý, že jsme to prostě dokázali po tolika letech zandat tam těch 100 000. Jakože ty odběratelé jsou jedna věc, samozřejmě vždycky pro youtubera, pro streamera jsou lepší ty views, ale prostě když dostanete ocenění přímo od YouTube, tak je to nepopsatelný pocit. Samozřejmě Ronaldo třeba získal Golden Button za jeden den. To se mi asi nikdy nepovede a myslím si, že ani Golden Button nikdy nezískám. Každopádně chtěl bych ještě získat třeba Silver Button na mých ostatních kanálech, který by bez tady toho kanálu vůbec nevznikly, který třeba teď jsou trošku úspěšnější než tady ten kanál. Každopádně, kdyby nebyl tady ten kanál, tak by nebyly ani ty ostatní kanály jako Varmy RBX, Vydělávy online, Varmy Extra, takže hlavní díky patří vlastně tady tomu kanálu, že tady moje kariéra tak nějak začala vznikat. Já už to tady rozbaluju, je to tady zalepený docela fest, ale myslím si, že už se k tomu dostanu troška ASMR. Tak. A jsme tady, jak se to otevírá, hlavně abych to neupustil já, protože jestli to upustím já, to bych si vyčítal normálně do konce života, to nemůže být. Tady poslední lepenka, takhle, bum. A je to tam, je to tam, koukejte na to. Tak ukáž, tady máme takovýhle molitán, tady máme nějaký papír, tak se na to jdeme mrknout, cože si pro nás připravili YouTube a samozřejmě Google patří YouTube, takže tady máme: gratulujeme ti na tvůj odběratelský milestone. Wow. Když se to poškodilo, tak jim máme napsat, nebo jestli máme nějaký otázky, tak máme napsat tady na e-mail a je to vlastně od Rika. Takovýhle papírek tady je. Nádhera, no a tady máme dopis přímo od YouTube. Ježíš, já jsem úplně dojatej. Ty kráso, můžu to vůbec číst? Do you remember your first subscriber? Pamatuješ si tvýho z tého odběratele? Já vám to asi vyfotím nějak lépe na Instagram. Instagram, když tak Varmy LP, hoďte si tam follow. Každopádně píše se tady: pamatuješ si tvého prvního odběratele, tvého z tého, tvého tisíceho? Je možný, že si pamatuješ toho prvního, nebo z tého, nebo tisíceho odběratele, ale určitě si budeš pamatovat svého 100 000. Ty
ty kráso! Tady vlastně nám gratulují ke 100 tisícům a dostali jsme teda Silver Creator Award. Máme tady podpis od Neela Mouhna, což je YouTube CEO a vlastně čekají, co bude dál, takže tady ten dopis, když tak vyfotím na Instagram ještě jednou. No a teď už jdeme na ten zlatý hřeb dnešního videa. Já ani nevím, jestli to můžu vydat tady z té krabičky, mě se úplně klepou ruce, protože fakt zatím bylo hrozně moc práce, hrozně moc úsilí a je to tady, Ježíši Maria, yes! Dokázali jsme to, 100 tisíc odběratelů na kanále Barbie LP, já to jdu vybalit a ještě tady máme pak nějaký další dopis, takže na to se taky mrkneme. To je neuvěřitelný. Jako já vím, že prostě je to pro vás jenom nějaká plaketa, jo, že to je úplně random, ale chápete to? To je prostě ocenění od YouTube za ty roky práce a já jsem z toho úplně dojatej. Takhle to vypadá. Tady máme teda Varmy LP, že jsme dokázali 100 000 odběratelů YouTube. Zezadu se to dá takhle krásně pověsit. Vůbec nevím, kam si to dám, vůbec nevím, kam to pověsím. Kdybyste měli nějaký nápady, tak mi dejte vědět. Jedině je to navrtat tam do té skříně pod Dundýho. Tam asi jedině bychom to mohli dát, ale wow. Jaj, to je neuvěřitelný, já jsem úplně dojatej z toho, teď ještě mi z toho vypadl nějaký papírek, tak na to mrknem. Jo, jasný, to bylo jenom takový to, aby se to nezvlhčilo a ještě byl papír pod tím YouTube buttonem. Jo, a tady je teda papírek, že si můžeme koupit ještě autorizovaný další YouTube buttony, když bychom to chtěli ještě víckrát, nebo když bychom to chtěli někomu sharenout, nebo kdybychom to chtěli udělat třeba aukci o nějaký button, nebo něco takového, takže tady si můžeme objednat ještě další YouTube button. Já vůbec nevím, co k tomu mám říct, jakože měl jsem tady ten balíček fakt dlouho a myslím si, že mi to vůbec nedocházelo, cože vlastně mi to přišlo a cože jsme dokázali, protože 100 000 odběratelů v Čechách je fakt hodně a byly to hodiny, stovky hodin, desítky hodin, tisíce hodin streamů, editů, videí, natáčení nápadů, pokecání s váma a všeho možného a dokázali jsme to, máme 100 000 odběratelů, obrovský díky vám všem, kteří jste toho součástí, kteří lajkujete, sdílíte, odebíráte. Slibuju, že dokud to jen trošku půjde, dokud mě to uživí, tak budu se snažit dělat co nejlepší content a spíš u mě než na kvalitu, jedeme na kvantitu, že toho contentu je hodně a děláme ho včas, tak aby když třeba přidají něco nového, abyste hned věděli, o co jde, abych vám to vysvětlil a tak dále, plus samozřejmě novinky, streamy z nových sezon a spoustu dalšího. Já si přeju, aby vás to bavilo tak jako doteď, možná třeba i trošičku víc a samozřejmě taky, aby zase trošku vyrost Fortnite, po případě, aby vyrost ten můj kanál tam, kde byl třeba před dvěma, před třema lety. Moc vám za to děkuju, že sledujete, podporujete, nakupujete přes odkazy Alza Heureka v popisku, Instagram sledujete, používáte sats Varmy LP, bez vás by to fakt nešlo, už 3 roky mě to živí, jsem full time creator a dělám to, co jsem vždycky chtěl dělat a hrozně mě to baví, takže za to velký díky všem, kteří jste třeba i nakoupili merch, bez vás prostě bych tady nemohl být já, takže já děkuju, že mi dáváte tady tu možnost plnit si můj sen a fakt si to hrozně moc vážím. YouTube button mi napište, kam bych měl hodit. Budu rád, když hodíte palec nahoru, odběr zvonec a hlavně, když dorazíte za náma na stream a napíšete mi do komentářů třeba, kdy poprvé jste viděli moje video, po případě stream, protože můj kanál byl hlavně o těch streamech. Děkuju moc všem, užijte si hezký zbytek dne, mě jste můj den hezký už udělali jenom tím, že jsem si mohl šáhnout na můj YouTube button. Děkuju moc, mějte se krásně a vidíme se u dalšího videa nebo streamu a příběh pokračuje dál.